Oi, vai pra Dura, camarada. Anuska, ele é medo. Bíke, tam to má uspanou kanalizaci, nebo týká mu dřez. No, tak tam jedeme. Jedu pro kolegu a jedeme. No, trošku zataženo, poprcháma. No. Tak uvidíme. Leze punťavém, ale tím je zataženo. A před ní náma jedem. Zpívá nám Manchester Kelly Family. Tak jedem. Hranice dneska nepojedem. Nemáme to nabití. Jdem teďka do Bakewe. Jdu to na Mělník. Do krámu. Doupili. Tam mají zatím spanou kanalizaci. Kořínčky budeme čistit, ale okolo 5 hodiny.
a jedna srnka. A když jsem přijížděl k nebuželům, kilometr před cílem, tak nám skočila srnka. No, a štěstí byla dál. Pustil plyn a připravený jsem byl, by nějaká další zůstala stát na poli. Tam.
Exato, desistiu. Acabou assim por ali. Já akorát vložím kolegu a jedem do bejkla. Kde pak je kolega? Yes.
Sweden. Mám tady řidiče. Kde je řidič? Asi, to mi tady asi někdo nechal auto, abych jestli jezdil já. A řidič mi dával kámen. Z pneumatiky. To je škoda, já myslel, že mi dal auto už konečně. Autobus velký vidím. Na něm čistý. Nějaký auto už tam je. A dvě a tři. A zase 100 metrů za sebou jedou. Ty vole, vraždil bych je normálně. Nazdar, Karle. No Karel. Provedte optimalizaci. Ano, provádíme optimalizaci. Tak, jsme to optimalizovali. Se podíváme, jestli jsou nějaké aktualizace ještě. Nejsou, jo. Pando, toho jsem si všimnul, tady to dole, to jedno. Jsem neměl. No byl pátek, to jsem si všimnul, už já o tom vím. Co, byl jsi po Brnici? Byl. Když se zvrátil? Jsi tam jel v sobotu, jo, nebo? Ne, v neděli. Neděli. Zážitky, dobrý, něco novýho, jo, dobrý. Nic novýho není, jo. No, povídej něco, ne, dobrý. Jsi udělal technickou rychle. Kdo? Já. Ty, kde, proč, na co?
Na vleku. Pro který to je? No, 14 dnů. Ale proč? Co se děje? Na vlek, no. To dík za info, to jsem se toho dozvěděl. Co? No. Na klubky ne. Počkej, tak teď se bavíme o obrničích a ty mi řekne, že potřebuješ člověk na trubky. No, tak. Vem já, ale kanalizaci ne. To vím, ale já jsem se bavil v obrnici, to je novýho. No starý, ty starý. Taková činulka. Já tu koupat na plavání, tu čepičák musím mít. No, to vím. Jsem roztrhla, no a jsem mi koupil. Nový, který jsem mi koupil. Na rezervní. No, to je lepší. No, já jsem to kam odvít. No. Tak tu kanalizaci to myslíš toho chlapa, co volal, ne? Že si to vykoupá sám, ne? No. No to jo, to vím, no. Málec. Když tam byl, jo, nebo se podívám, nebo? Byl, tu si nevolal, no. Mali to tam. No já vím, říkal 14 dní, no. No ne, jestli víš, jak je to dlouhý aspoň, nebo velký, nevíš. Má barát, jo, nějaký rodinný, nebo. To je, čemu se směj? Když tam byl, ne, tak víš, ne. No já vím, kdo ti volal, já vím, kde jsem byl. V Klopánách jsme dělali tu vanu, ne? Nahoře. Dělali jsme mu boiler, dělali jsme mu vanu, teďka posledy. Vanu jo? A kde ale? Válečné. Jo tam jo, v tý prdeli jo. No to vím no. No. Jo ten to chce. No. Ty vole. To vím, no. No, a to je... Tohle... Tak... 5 metrů, no. Do 10 metrů, no. Počkej, to víc, ne? Ty jsi říkal něco, že to bude až... Já nevím. Říkal minule něco od baráku takhle a že bude muset kopat i... I ten betonek, že bude muset pryč. No, no, protože on má betonek a zámkovku. Jo, tak tam. Když by jo, tak ty umělce poznal na dálku. A to bude kopat sám, jo? No to je dobrý blázen teda. Tak s jeho přístupem to nevidím na 14 dní.
jsem asi nebyl. Byl? Taky. Ještě u nás bylo několikrát, no. Třeba jsi byl ve země? Nebyl. Tady tak jsem byl. Jo, počkej, tady jsme byli, v tomhle. No. No tak to jo, tady jsme byli, no. Teď si to pamatuju, podle těch vrátek, ano, tady jsme byli. Tak tady jsem byl, no. Jo, jo. Přesně takhle jsme parkovali, ano. Akorát, že myslím, ale že tady jsem byl s Mercedesem ještě. Tímhle ne? Mercedesem jsem tady nikdy nebyl. Jo, kamaráde, tady jsme byli s Mercedesem, tady jsme byli to už je dlouho. Já s tebou, to bylo ještě... mám třetí rok. No, ale tady já jsem s tebou byl s Mercedesem ještě. To já vím, asi pamatuju tohle, pánička. Co, dobrý? Vole, snad vylezu, no. Ty, počo, ty... Vylezeš. No, to asi ne, pardon. Počka, počkej, já poplenu. To ne. Možná bych vylez, odřel bych ti dveře a... Já nejdřív vylezu a pak si popojeď, no. Ty vole, o 5 cm. Vážení, vážení přátelé, kamarádi, jsme tady v Bíkvi, u pána, já to jdem naložit. Patrice Kelly. Zavří okno, začíná pršet. Muzika. A končíme. Ahoj zatím. Za hodinku se ozvu. Ahoj, ahoj.